Ahoj kamarádi, jsem tady zase. Tentokrát si řekneme něco o dalším stroji na rozvoj dolních končetin a to je leg press. Podíváme se na nastavení leg pressu. Horní deska, když ji nastavíme co nejblíž k sobě, zabírá víc hamstring. Když to uděláme naopak, zabírá víc quadriceps, ale ideální je nechat to tak nějak na středu, anebo spíš na ten hamstring, protože je důležité, aby při tréninku na leg pressu zabíral jak quadriceps, tak hamstring. Podobně je to s nastavením sedáku. Když ho dáte úplně až co nejblíž k nášlapové desce, je tam větší zatížení hamstringů, protože to dává úhel lokti v kyčli a ten zabezpečí to, že ty hamstringy naplno zabírají. Když chcete úplný rozsah opakování, je lepší sedák dát až dolů. A to je další věc, o které bych chtěl mluvit. Rozsah na leg pressu. To je velký téma, protože podle chytrých příruček a chytrých lidí by se vůbec neměl zvedat zadek z podložky. To znamená, že samozřejmě to provedení není úplný a není úplný zapojení nebo skoro žádné zapojení jíždí a minimální hamstringů. Já ale poradím něco jiného. Já už mám takový systém zvlášť pro ženy a dívky, protože mám takový systém vypracovaný na tvarování zadečku a ten spočívá mimo jiné v tom, že třeba tady na tom leg pressu je to opakování tak hluboký, že mi asi tady ty videology možná ty chytrý lidi zatrhnou, až ukážu, jak to dělám. Důležité je říct, že by to neměl dělat nikdo, kdo není zpevněný, nikdo bez zkušeností, vždycky, a když ty zkušenosti nemá, tak vždycky pod dohledem trenéra. Takže rozsah opakování dělám takovej, že ten zadek se opravdu zvedne. Markantně se zatíží jížďový svaly a hamstringy. Cestou směrem nahoru se zapojí naplno quadricepsy. Takže máme otrénovaný komplet celý dolní končetiny. Takže podle příruček by to mělo být jenom do téhle úrovně. Podle Tomáška je to do téhle úrovně. Když chcete mít pěkný zadeček holky, tak musíte takhle. Jo, můžete dát menší závaží, klidně 20, 25 opakování s kratším rozsahem, aby tam zabíral opravdu jenom ten hamstring a zadeček a úplně na doraz, úplně do vyčerpání. Poloha chodidel zase, čím širší, tím víc to jde do aduktorů, do vnitřní strany stehen, čím uší, jde to víc do quadricepsů. Zrovna tak poloha chodidel nahoru a dolů. Čím výš, tím víc to jde do hamstringů a čím níž, tím to jde víc do quadricepsů. Ideální je zlatá střední cesta, máte perfektně otrénovaný, kompletní celý dolní končetiny a je to přirozený pohyb. Každý extrém, jak takovej, tak takovej, je špatně. Nebo ne úplně špatně, ale není dobrý. Je jeden stroj, který dost chybí v našich posilovnách, a to je vertikální leg press. My ho nahrazujeme na multipressu a v podstatě jsem ho zařadil do tréninku teprve nedávno, protože jsem viděl Ríšu Čadu, jak to provádí a viděl jsem video, můj sparring mi ho ukázal, takže se mi to strašně zalíbilo, vyzkoušel jsem to a je to fantastický cvik. Doporučil bych to taky lidem, kteří mají zpevněn pořádně spodní záda, protože když chcete úplný rozsah, tak ty spodní záda tam prostě musí trošku pracovat. A je to úplně jedinečný cvik zase na rozvoj hamstringů a jížďových svalů, takže pro ženy je to úplně fantastický cvik. A ve finále tam zabírají hodně i quadricepsy, takže celá dolní končetina tam perfektně protrénovaná. Já vám ukážu, jak na to.
boss and I've been a Trillis. I'm a bigger problem when I click with Skrillex. Murder on my mind, it's time to... Tak se s vámi, přátelé, loučím. Těším se na další video a mějte se hezky.